Připoutejte se prosím, odlétáme. Že nevíte kam? Dobře se tedy dívejte a nezapomeňte zhluboka dýchat. Proletíte se totiž nad krajinou s nejčistším ovzduším v celé České republice. Nad krajinou pradávných sopek a horských velikánů, nad krajinou starodávnou, opředenou bájemi a legendami a oplývající mnoha krásami. Centrem tohoto kouzelného regionu je Bruntál, historické město nazývané branou Nízkého Jeseníku. Město, jemuž vévodí renesančně barokní zámek s překrásnými arkádami a velmi neobvyklým architektonickým řešením, díky němuž ho mezi ostatními slezskými, moravskými i českými zámky poznáte na první pohled. Stejně pozoruhodná vám bude připadat i krajina Nízkého Jeseníku, kterou před mnoha miliony let utvářela sopečná činnost, díky níž vydává své bohatství v podobě drahých kamenů. Zalitá letním sluncem vás okouzlí, stejně jako vesničky a městečka do ní zasazené, či lesknoucí se hladina nejmladší vodní nádrže v České republice, Slezské Harty. Potěšení těmito mírumilovnými pohledy se pak můžete rozlétnout dál. Až tam, kde do výše 1491 metrů ční vrchol nejvyšší hory Moravy a Slezska Praděd. Nad Karlovou studánkou se nadechnete toho nejčistšího vzduchu v celé České republice a budete obdivovat překrásné dřevěné lázeňské domy. Ve Světlé hoře si připomenete legendárního vítěze Velké pardubické Železníka. Svým zasazením do krajiny vás zaujme i Vrbno pod Pradědem. Krásy přírodní soupeří na Bruntálsku s krásami člověkem vytvořenými. Vlastně nebudete vědět, kam se podívat dřív. To ale vůbec nevadí, času máte dost. V klidu se rozhlížejte a kochejte se. Bruntálsko se vám představuje v těch nejlepších barvách a scenériích.